jsem Zdeněk a nepřijel jsem z Prahy. Přijel jsem z Limburka. Super, díky, ty jsi ulehčil práci. No takže, čím jsi to tady přijel dneska, Zdeněk? Ale přijel jsem postavenou Lada, vás 105, který stavěl můj dobrý kamarád Martin Majhan. To je auto vlastně, který kompletně stavěl. Já jsem to teď před rokem od něj koupil. Teď si to předělávám zase prostě do svého stylu. Mám tam udělaný jiný interiér, teď jsem viděl spojku. Všechno si to dělám za svých peníze. Dělám si to při škole, když jsem to student, takže všechny peníze, co vydělám z čištění aut, tak jde do auta. Takže je to takový složitější, jak jsem student, ale furt se to dá, no, a dělá to radost. To samozřejmě. Já převážně radši jezdím s těma starýma krámama, než s těma krámama. Tady máme dvě strany. No, teda jak jsi říkal, zase není to úplně sériovka, vypadá to vlastně dost daleko od té série. Co teda je na tom upravený? Tak, aby to vlastně bylo posazené takhle dolů, tak jsou tam uřízené pružiny, jsou tam pružiny z transportéra, kdy transportér, jak je těžký auto, tak má prostě tvrdší pružiny. Když jste tam dali, tak je tam ostrá lačka, snížená hlava, zvětšený kanály, verb, karburátor, závodní sání, HKS, finovej, prostě celkově jako udělaný auto, je tam teda, jsem 4 ale je tam 5 takže na dálnici normálně se normálně hodím super, nemám s tím. To čistě máš 7000 otáček. To je parádní, a teda jak jsi říkal, interiér není úplně teda základu taky. Co tam teda všechno máš? Tak vlastně jak jsem to od něj koupil, od Martina, tak jsem si tam, mám tam závodní sedečky, dal jsem tam nástavbu na ně, to jsem si všechno dělal ve škole, protože doma prostě je to takový složitý před barákem to dělat, protože to jsem si všechno dělal ve škole. Takže tam mám závodní sedečky udělaný, závodní pásy, aukazarový volant, jsem si tam dal simulátorové grafice, jsem tam dal lightboxu, takže ještě to jako ladím prostě do... A co je tvoje největší vzpomínka s tím autem? S tím jako zatím ne, ale můj táta sbírá auta, má dost aut, převážně sportovních, takže to spíš vám můžu říct asi, co se nám stalo. Třeba máme Chevrolet El Camino z roku 1965, je to Amerika, je tam postavený motor na Dragstray, což jsme si vlastně pořídili kvůli tomu, že prostě to je nesmyslný výkon, jsme na dálnici a vzadu byly spíšený pneumatiky a samozřejmě jsme to srali, že jsme tam ještě vlastně to auto bylo čerstvě dovežený, tak jsme tam měli nějaký německý značky z nějakého bavoráka, nějaký pasky, no a jeli jsme a jenom pneumatiky, no, takže naštěstí můj otec měl kamaráda, vlastně, který je potom udržovali dálnici, takže policajti naštěstí nevolali. Super, takže dobrodruž, jo. Tak jo, ještě moc jednou ti děkuju a tím pádem bych tě poprosil ještě, můžeme si to poslechnout.
že driftuje u nás před barákem.